Původně uvažovali na dopravním podniku průmyslových staveb Brno nasadit jako obvykle na tuto 12-kilometrovou terénní trasu z Bíšov důl Jindřich stavba Sila Ivančice Tatry 148. Potom však vzali v úvahu délku jízdy, terénní náročnost a další provozní podmínky a začali počítat. Když upravíme některé úseky komunikace, budou zde moci jezdit škodovky 706 s vlekem. A to znamená mimo jiné o 5 tun více odvezeného materiálu při jedné jízdě s nižší spotřebou nafty o 4 litry na 100 km. Takže dnes se zde 6 souprav škodovek otočí 10 až 11 krát a ve srovnání s Tatrovkami ušetří jen na naftě 6000 litrů denně. A už jenom tím jsou náklady na úpravu silnice dávno vráceny a 5 Tatrovek a řidičů jezdí tam, kde jsou pro náročnější terén nezbytné.